26. ročník multižánrového festivalu Valašské záření 2024, který o víkendu rozsvítil centrum Vsetína, je minulostí. Program odstartoval v pátek v 17 hodin na Svárově konceptem kapely Veselá bída. Tahákem podvečera bylo pak vystoupení Jaroslava Uhlíře s jeho legendárními písněmi. Po něm se představili Šrouby a Matice, Vesna a večer uzavřeli Boogie Boys. Páteční program probíhal i na Dolním náměstí už od dopoledne, kdy se představili děti z mateřských škol a kroužků Alceda. Od 16 hodin pak bavil publikum program Pískomil se vrací, kapela Oldskart, Šamat, Lord Bishop Rock a od 9:30 večer pak letní kino. Po celý pátek i sobotu lákal návštěvníky na Dolním náměstí jarmark. Náměstí Svobody zase nabízelo atrakce pro děti a v dopoledních hodinách pak kinovatra s hernou chytrých hraček. Jediným placeným programem celého festivalu byl v pátek od 19 hodin koncert Pavla Šporcla z Gypsy Way ve velkém sále Domu kultury. Sobota na Svárově nabídla znovu zvučná jména jako kapely Ria, Muziga, Apoa. Tahákem podvečera bylo vystoupení Báry Polákové a od 20:30 koncert Dalibora Jandy. Sobotní večer na Svárově uzavřela kapela Já, Kubo a Band. V sobotu nechyběl ani tajný koncert na náměstí Svobody. Od 18:00 tu hrála písničkářka Radúza. Dolní náměstí nabízelo už od 10:30 dopoledne různorodá vystoupení. Ty odstartoval Jazzbook, po něm pak zahrál Dareba dětem, Dechovka Rozmarínka, Záhumení Street Band, Few Flower a kapela Zuby Nechty. Večer pak promítalo letní kino. Festivalová neděle měla jediný, o to speciálnější program. Od 18 hodin na Svárově vystoupil Big Band Felixe Slováčka a Ondřej Provazník s programem Vzpomínka na Karla Gotta. Za 3 dny Valašské záření navštívilo jeho scény na Svárově a Dolním náměstí na 10 000 diváků. Akci připravil Dům kultury Vsetín a Alcedo Vsetín za finanční podpory města Vsetín.